Tolik tedy úvodní slova ministra financí Zbyňka Stanjury k projednávání státního rozpočtu na rok 2024. Teď okomentuji s mými hosty. S námi ve studiu zůstává Tomáš Kulidakis. Přeji ještě jednou dobrý den. Dobrý den. A také komentátor Martin Šmarc. Vás vítám ve vysílání. Dobrý den. Hezký dobrý den. Pánové, slyšeli jsme tady úvodní slova Zbyňka Stanjury. Pojďme tedy zhodnotit, jak moc sebevědomé bylo to představení základních parametrů státního rozpočtu. V úvodu jsme často slýchali slovo odhad, tedy že státní rozpočet je sestaven na základě různých odhadů. Je to běžná praxe, pane Šmarci? Ano, navíc není žádným tajemstvím, že ta kvalita těch odhadů ministerstva financí se značně zhoršila poté, co za Andreje Babiše musel odejít hromada lidí zkušených rozpočtářů. Ale to, já si myslím, že to není takový problém. Problém je v tom, že ten rozpočet má nějaké parametry, které jsou dany zákony, nebo i tím, co vláda udělala s balíčkem, nebo i tím, co se stalo, když se zrušila superhrubá mzda, snížila se daň z nemovitostí, a to samozřejmě ten rozpočet silně limituje. A já bych tady chtěl upozornit na jednu věc. My se tady bavíme o deficitu, který bude 3,3% HDP. On tedy, pan ministr řekl, že bude 2,2, ale on tam započítal rozpočty krajů obcí, které to 1% přijde do plusu, protože ty hospodaří s plusem. Samotný rozpočet bude 3,3% bude v deficitu. A když se podíváme na ten zásek, který se udělal s ruším superhrubé mzdy, tenkrát také Alena Schillerová ještě zrušila daň z nemovitostí, a tím, že 0,6% přidáváme na armádu, tak to dohromady je 2,6%, o které buď jsme si zvedli příjmy nějakými zákony, viz ten zákon o 2% HDP na armádu, anebo jsme si snížili příjmy. Kdyby toto nebylo, tak ten rozpočet de facto bude vyrovnaný. Takže není problém v tom, že by nešlo sestavit vyrovnaný rozpočet, ale v tom, že prostě minulá garnitura a tato vláda se nechce vzdát některých snížení daňových příjmů, a to nám tam dělá ten problém. A pak samozřejmě ty mandatorní výdaje vám vylezou na nějakých 80-90% příjmů, ale to je i proto, že my jsme si ty příjmy podsekli. To bychom si měli říct. My se k těm konkrétním parametrům ještě dostaneme. Zůstaňme ještě u hodnocení slov Zbyňka Stanjury. Pane Kulidakisi, jak je vnímáte vy? No tak ukázalo se samozřejmě, že tam si prostě vláda nasekala spoustu nových mandatorních výdajů, takže v tom rozpočtu je hrozně malý prostor, je tam prostě malá vata jak na mimořádné události, tak na investice. Dlužno říct, že ze stagnace krize se ještě nikdo nikdy neproškrtal, takže bohužel ty investice jsme tam moc neslyšeli. To je jedna věc. Druhá věc je, já jsem mluvil předtím o tom, že tady doufám, že bral hodiny z algebry a nyní je využil. To, že jsou to odhady, je přirozené. Nikdo neví, co se stane příští rok. Proto mluvíme o tom, že ty krize třeba na Blízkém východě, Izrael, Palestina, širší možný konflikt můžou být. Na druhou stranu by se už opravdu doufám, že se nestane, že zase zjistíme, že tam něco zapomněli zarozpočtovat. A možná bych pak ještě tu formu zhodnotil, protože tak jak já jsem slyšel pana ministra Stanjuru, tak i ty hodiny rétoriky by se možná hodily, protože si nedokážu představit, že nějaký volič nyní i pětikoalice nebo ODS půjde a řekne si, jo, tak teď to říkala Stanjura, dobře, pan ministr, vezmeme ty vlajky, půjdeme do ulic za tohle bojovat. Možná schválně, chtěl nás unudit k smrti, aby jsme do toho nešťourali. No, nás chtěl právě uspat hlavně, jo, protože jsme tak jako, ale my jsme tady byli soustředění tady všichni tři, takže jsme si tady mezi tím o tom bavili. Ale dělalo nám to trošku problém, musíme se přiznat, jako i nám dělalo problém to sledovat. Přiznáme si to. Jsme měli zapnuté mikrofony, ale možná byli, jestli já jsem se zakuskl, až mě trošku rozplakal pan ministr jako tím svým projevem. Ale co je důležité, prostě z návrhu tohoto rozpočtu to nevypadá, že by nám kynula nějaká výhoda jakožto občanů, že by nám snad mohlo být o mnoho lépe, protože je to seškrtané na dření, jenom aby to dobře vypadalo. A i to je jedna věc s těmi dluhy. Když se ty dluhy projí, tak to samozřejmě není dobré, ale když teď uvedu prostý příklad, kovář si koupí novou kovadlinu, aby mu to šlo lépe, tak samozřejmě pak i kovářová rodina tom bude lépe. Kdyby v našem rozpočtu jsme věděli, že tam budou nějaké rozumné investice, které pak rozprojí tu ekonomiku, a tím odpovídám na to ještě, co ty jsi říkal, to je hausnumero s tou superhrubou mzdou, protože tam se prostě počítá, že automaticky, kolik to bylo tenkrát, minus prostě ten rozdíl, ale lidem zůstalo víc peněz, takže více mohli nakupovat, tím pádem se mohlo více vyrábět, takže se to mohlo vracet do rozpočtu i na nepřímých daních, a nechávat prostě lidem více peněz, obzvláště v době krizové, na tom není prostě nic špatného, takže určitě to není 100 miliard díra, může to být, může se ale 40, 60 nebo ještě míň, ale zkrátka dobře vidíme, že příjmy malého obchodu klesají. A možná by klesli ještě více, kdyby tenkrát prostě nezůstalo více peněz a jeli v tom všichni spolu, jak ODS, tak ANO, tak SPD.